kolegové, vítejte v druhé části vědeckého sympózia. Při první části nám bohužel došlo místo na paměťové kartě. Pokračujeme otázkou 23. Máš kluka? Bohužel došlo k potratu a to druhé byla holka. Ano, jmenuje se Punča. To nespočítám ani na prostoru všech lidí, které jsem potkala. Ne, protože mám malou postavu. Otázka 25. Netrápí tě, že si s tebe všichni na Facebooku, YouTube a stream dělají srandu? Ne, já z nich taky. Co? 28. Za co nejvíc utrácíš? Za elektřinu a teď mám vyrábět kostky ledu. Za opraváře záchodu. Otázka 30. Sednes je tvé opravdové příjmení. Jaké je tvé skutečné příjmení? No, já nevím, jak se to čte, ale vypadá to takto. Otázka 32. Jaké máš IQ? To teda asi nemám. Otázka 33. Kolik chceš mít dětí? Jak to přijde, tak to bude. S každým klukem, když to půjde. Tolik, abys bylo i na salát. Otázka 35. Co bys řekla na to, kdyby ti někdo, kdyby ti někdo napsal milostný dopis? Tak to by bylo super. Lidi mi pořád posílají dopisní bomby. 37. otázka. Jsi taková, nebo si na to opravdu jen hraješ? Jsem taková, jak si na to hrají. Otázka 38. Uvědomuješ si, že jsi teď celebritou a lidé tě brzy začnou žádat o autogramy? Abych si sebou dovolit začala brát samopal. Otázka 40. A blížíme se k závěru tohoto sympózia. Jaký používáš toaletní papír? Čtverečkovaný, hraju s klíčem piškvorky. Vypadá jako drátinka. Poslední otázka. Ukážeš mi kozy? To fakt už nemám. Jo, půjdeš se mnou do zoo? Kolik? To by vždycky. Já děkuji všem zúčastněným tohoto sympózia. Slyšeli jste základní otázky lidského života. Děkuji.